Máte nezvané návštěvníky ve vašem domě? Myši, které dělají škodu, ohlodávají jídlo, oblečení, elektrické kabely, potrubí, staví si hnízda ve vašem domě a množí se velmi rychle. Potkani jsou přenašeči chorob a zanechávají nepříjemné pachy. Kuny jsou velmi hlučné hlavně v noci a poškozují izolaci. Swissino má řešení. Ultrazvukový odpuzovač hlodavců. Ultrazvukový odpuzovač hlodavců vydává vysokofrekvenční vlny, které účinně odpuzují nežádoucí návštěvníky z vašeho domova. Jeho použití je velmi snadné. Připojte jej do sítě v místě, které potřebujete ochránit a bude okamžitě provozuschopný. Ultrazvukové vlny nejsou pro lidské ucho slyšitelné. Získejte zpět svůj klidný domov díky tomuto důmyslnému systému, který odpuzuje zvířata, aniž by jim ublížil. Kupte jeden již nyní a uvidíte změnu od Swissino Solutions.